Využijeme k tomu tento spektrometr a výboje v těchto trubicích poslouží jako zdroje světla. Výboje se budou lišit v prvku emitující světlo, například tu máme vodík, neon a nebo oxid uhličitý. Spektrometr funguje na bázi rozložení světla skrz tento optický kabel. Rozložené světlo se pak promítne na detektor. Už můžu? Ne. Na notebooku se nám poté zobrazí graf, který ukazuje světlo, který ukazuje vlnovou délku s nejvyšší intenzitou. Už můžu? Jo. Tak jdeme na to! Teď již přejdeme k pokusu. Po zapnutí zdroje světla s výběrem vodíku přiložíme spektrometr a spustíme měření. Na počítači se nám zobrazil graf. Na něm je jasně vidět, jaká vlnová délka je zde nejintenzivnější. Teď provedeme to samé s výbojem v neonu. Graf nám opět ukazuje vlnovou délku s největší intenzitou. Nakonec změříme spektrum výboje v heliu. I zde nám počítač zobrazil výsledný graf intenzity vlnových délek viditelného světla. V závěru bychom rádi uvedli, že spektrometr se může použít ke zjišťování látek v roztoku a ke stanovování látkové koncentrace v roztocích. Děkujeme za pozornost a mějte se fanfárově.